Zdravíčko, v minulém díle jsem začal tady s rozsáhlými krajinnými úpravami a začal jsem skopávat kopec, kde si chci postavit základnu. Tohle je teda výsledek prvního kopání. Je z toho spousta hlíny. Cobblestone zahazuju, hlinu začnu taky, protože už mám plnou dvou bednu. Myslím, že no, skoro tak ještě nějakou na kopu. A začnu posouvat tu kvory, teda ta další místa, abych postupně ten kopec teda zrušil. A je vytěženo. Tady, jak vidíte, je teďka další díra. Ovšem voda. A voda při těžbě pomocí kvory má takovou, nebo ona má tu vlastnost vždycky, ale při těžbě kvory se to projeví, že má paměť a rozleje se tam, kde ukazuju, je vidět trošku takový čtverec, kde je ta původní voda, tam jsou ty vodní zdroje, ty kostky s vodou. A to všechno ostatní je ta voda rozlitá, ale samozřejmě, když se podíváte, tak takhle voda normálně být nemůže, takové schody dělat. Jo, tady je to komplet celé teda stěžené. Proti proudu. Takže tady je to prostě do roviny, ale zůstala tu všechna ta voda. Tam bylo prostě nahoře malé jezírko, možná pět kostek velké. Jo, tady to všechno je proudící voda, když se díváte nahoru. A tady tenhle ten čtverec, teď nade mnou, to je ten zdroj, který se rozlil, už mi dochází kyslík, který se rozlil a takhle to dopadlo. Takže teď se budu chtít zbavit té vody a to takže houbou. Houbu známe z Minecraftu 1.8, kde se dá vytěžit v mořském chrámu, nebo jak se to jmenuje. A ona je tam teda i od starších verzí už, ale nedá se vyrobit, pokud vím, jedině v kreativním režimu se dá jako si ji přidělit, ale vyrobit se nedá, až ve verzi 1.8 zase se dá získat i v survivalu. Tady jsem si udělal sušák ze sloupu, který už tu byl po té předchozí těžbě, tady to vlastně byla ta první část, kterou to vytěžilo, jsem vytěžil a tady je teď druhá oblast. Trvalo to mnoho hodin, sežralo to hodně paliva. No, ale teď teda ty houby. Takže, když se podíváme zde na sponge, tak tohle je ta klasická Minecraftí, ta se nedá vycraftit, není na ně recept, ale ta vedle, ta se vycraftit dá a stačí jenom vlna a slime ball a je z toho sponge a ještě se dá udělat ze sponge taková jakože lopata, je to sponge on the stick. A ta by měla být ještě nějaká specialovější. Mám pocit, že normální sponge, takhle ta teda normální, že jo, je to z open bloku, teda, jak je vidět, z modu open block. A ta normální houba se dá položit jakože na zem, kdežto tohleto mám pocit, že se s tím dá mávat přímo ve vodě, uprostřed vody, že nepotřebujete mít jako nějakou stěnu, na kterou se ta houba položí, ale můžete přímo uprostřed vody vysušovat, takže uvidíme. Takže záleží teďka, jak jsem na tom se slimama. Myslím si, že slimy nějaké snad mám, ne? Padá z mobů věci. Cože? Já mám jenom jednoho slima. Aha. Nemám někde ještě, jinak bedem přibylo, jak vidíte, díky tady, že jo, plné hlíny. Tady jsou zbroje a nástroje, tady jsou dvě bedny, až tři bedny cobblestoneu. Ale... Takže slimáci nejsou, jo? Tož to je blbý, ale máme tu někde, jsou tu ty přece ostrůvky. Ale nejsou tady zrovna vidět. Tam jsou taky slimové. No, tak to si nejdřív budu muset sehnat. I když jednoho slima, že bych obětoval a udělal to na tu tyčku rovnou a zkusil to s jedním. Já to zkusím. Jeden slime, taky slime. Použiju teda modrý, který je z Tinker's Constructu. Nemám tu fakt slimy, že ne? Ne. Použiju bílou vlnu. To by mohlo jít i tady vlastně, když je to jenom... Ne?
Aha, a nebo to taky bude muset být zelený slime? Cože ze slime bude udělat? Aha, utěsňovač na trubky, když chci vodní trubky. Tak jo. Ale co takhle teda? Ne? On fakt musí být zelený? Tak to jste mě dostali. To vypadá, že musí být zelený, no. No fakt. To je totiž gelatinous slime, nikoliv slime. Tak jo, tak já jdu shánět slimy a pak se zase ozvu. Takže jsem slezl dolů do mého, jak se mu říká, branchminu. A tady mám slime chunk, takže teď jsem v slime chunku, jsem ve výšce 11, což je v pořádku, slimové jsou do výšky 40. Takže tady, když udělám nějaký prostor pro slimy, tak by se mi tu časem nějací měli objevit. Takže tu prostě jenom teďka udělám prostranství, tady už je konec čanku, aha. A udělám tu prostranství a bude. Takže zde mám výsledný prostor, tady, tato část, tady končí slime chunk v tomto rohu. Tady nemůžu dál kopat, protože tady jsou schody dolů. A tady zhruba někde končí. Takže mám takový, jakože necelý chunk vykután. A teď jde jenom o to postavit se, jo, teď bude slime zjes. Teď jde o to postavit se od něj dostatečně daleko, 24 bloků, aby tam tedy mohly vznikat slimové. Zároveň, když se tu teda projdu, jestli tu náhodou třeba není další slime chunk. Dej šanci slimu. Give a slime a chance. Asi ne, neslyším. Daleko snad nejsem, nějakých 120 x kostek je vzdálenost, do které vznikají, spawnujou se mobové. Je tu, haha. Tak jo, tak co dáš, doufám, že dáš nějaké, jo, super, tak to je cool, tak mám aspoň dva, čtyři, či víc. Jo, teď to nevezmu, zase mám plno, achich, achich, 64, 64, 64, tak. Takže úkol splněn, mám čtyři slimy, to je v pohodě, a mám slime plant. Tak jo, takže jdu vyrobit houbu, doufám už snad teď. Vzhůru, vzhůru, po schodech, vzhůru. Tak jo, to můžeme vypnout a jde se teda konstruovat. Vezmu si tu vlnu zpět a tím pádem si budu moct výborně. Takže vyrobím si ty houby dvě, jednu zkusím na tyčku a jednu zkusím bez tyčky. Už to nemám kam dávat, co tu můžu odložit do. Mě to tam neskočí samo do nerostové bedny. Tak asi zhruba, stejně tam plezu takhle a srovnám to radši. Začal jsem, už mám málo místa, tak jsem začal dávat takové ty diamantovité věci, řekněme, do téhle druhé bedny. Tak, takže mám dvě houby a vyrobím si teda z jedné ještě slime sponge on the stick, tak. Já jsem tam dal obě, jasně. Tak, no a dám si to do věcí a vzhůru do vody. Zkusíme, co to udělá. Nejdřív bych zkusil tu samotnou houbu, jestli něco udělá, když ji dám tady třeba. Hezky. Akorát, že samozřejmě ta voda tam teče znova hned zase dále. A když ji vykopu tu houbu, tak ji můžu znova použít. Hnedle. Jo. V klasickém Minecraftu se musí vypálit, aby se vysušila, tak to je pěkné. No a co teda? Myslím si, že on the stick můžu udělat. Jo, kdekoliv mávnu, tak to udělá. A je po něm. Haha, aha.
Tak Stig je fajn, ale má evidentně asi dvě použití, to vypadá, nebo to vyplavilo něco, ne, to asi ne. Takže jak to udělám? V tom případě použiju klasickou houbu a prostavím se nahoru, najdu si nějaký roh toho. Tady to začíná, takže tady klesnem. Štěrk, to možná ani nebude stačit, 16 kamení, kde jsem zhruba někde tady, řekněme. Ale myslím, že mi to dřív bude dusit, ne, dobrý, tak. No a když teď tady zkusíme dát tu houbu třeba sem. No, tak a jo, něco to dělá. Jo, jo, tam už to utichá. Ono to, myslím, udělá i tu věc, že ta voda se neupdatene zároveň, když to udělá tu díru. Mám pocit něco takového. Tak možná bych potřeboval víc hlub, protože teď se mi to tu asi zase vlije, když to, ale skoro slušně to vytáhlo. No uvidíme. To mi spadne dolů. No super, ale voda drží, tak to je dobrý. Má to nějaký ukazatel poškození? Ta houba nemá, tak to by mohlo vydržet. Aha, to jsem vyplaval zajímavě, takže teď dáme houbu ještě sem. Pěkně, pěkně, tak to půjde vyčistit asi docela rychle ta voda. Akorát ty proudy tady. No, to bude veselé. To bude chtít si dát kostku, abych tu nelítal, jak nudle v bandasce. Jo. No, ale díky tomu, že se to zároveň neaktualizuje, ta voda, tak mám pocit, že ona... No nevadí, zkusíme dát další sem, co to udělá. Zatím tak jenom... že jo, zkouším. No tohle by normální voda neměla, nebo měla, měla by se rozlít. Jestli to spadne dolů. Zatím je tu voda furt všelikde, já bych mohl vlastně zůstat pod vodou a dělat takovéhle věci. Ještě tu je nějaká voda, tekoucí ovšem. Jo, ta už se snaží jsem natéct zase zpátky. No, teď se nedostanu moc nahoru, ale mám aspoň vzduch. Takže co teď? Použijeme asi štěrk ještě. Zkusím udělat další díru někde. Tady to vypadá, že ty zdrojové bloky už jsou pryč, ale no tady jsou ještě nějaké, ale přesto... Ale no tak. No, trech se tam. No. Pojď nahoru, ještě. Super, tak. Pořádně nevím, co dělám. Jo, teď to zase hezky a tady zase to zůstalo dole. No, a jo, tam už to upadá. Snad trošku, no nic moc. Si myslím, že to bude chtít, aby se ta voda nějak aktualizovala, aby si uvědomila, jak má... Vždycky mi to spadne. To je na dlouho. A teď, když to dám tady dolů, tak asi to mi nateče ta voda zhora, že jo, na to samozřejmě. Vejš, kde je voda, tady je voda, pojďme. Takže dáme to sem. No, hezky, dobře, ano. To bylo hezké. Akorát, že tam nedosáhnu, že asi. To jsou takové proudy tady, že to udržet je... Ne. Takže si přece jenom postavím něco. Nepostavím. Tak ještě takhle. Jej. No, je to zapeklité. Takže co, takže jdeme zase.
Ne, proti proud, nevidíš, a je po proudu, tak další jsem zvítězil, ale co, tady by to mohlo nějak zareagovat zase, tady to poklesává, jak se zdá. Něco se děje, ale pořád vody spousty. Kolik potřebuju, tady by to mohlo stačit, tahle výška, dám to takhle, schválně. Jo. A teď to docela klesá, ano, že bych se už dostal k něčemu podstatnému. No, všelijak to opadá. No, sice jsem teda vytěžil kopec, ale teď se tu ještě budu docela dlouho asi trápit s následkama vody. Já jsem tu vodu mohl odstranit, když jsem ji tam viděl, ale říkal jsem si, co když tam třeba bude láva, tak budu rád, že tam mám tu vodu, která ji zalije. Ale láva tam nebyla nakonec, takže žádný obsidian stejně jsem nevytěžil. Tak jdeme dál, no. Ale má ta houba, tady ta open bloková houba, má větší dosah než ta čistě Minecraftí. Minecraftí dělá, myslím, jenom jakoby 3x3 čtverec, tady ta dělá kolik odhadem, asi 3 bloky na každou stranu. Tak nějak. Teďka se tam trefit. Tref se. No, běž blíž. Dej tam houbu. Je tam houba. Tak, no, ubývá, ale stejně. Ještě furt to není ono. Od nějakého rohu. Jo, hezky. Ano, klesej. Furt klesej. Nádhera. Hezky. Vypadá to všechno jako tekoucí voda, že tam nejsou zdrojové bloky podle toho, ale stejně to dělá chaos. Teď se propadnu. Je. Jo, hezký, klesej, míz, odpařuj se, jo, že by, no, všechno ne, ale slušné, jo, sušíme, nice, neklesáš, zajímavá voda zbyla. Jo, ještě to počítá. Dobrý, to vypadá nadějně. Nevím, co tady ta část. O, hezky, pěkně. Jep, super. Tak. Tak jo. A teď bych mohl zapnout ještě tu kvory, aby sklidila tady ty zbytky. To by šlo. Rozměr zůstal, všecko si to pamatuje, stačí to jenom zapnout. Tak jo, to by šlo. Tak já tam vylezu. Jsem nějaký pomalý, se mi zdá, nevím. O, dokonce jsem se dostal, aha. Tady je ta, jo, ta láva, tady je ten můj první pokus. Ještě s tím, ne, to nebyla quarry, ale to byl ten, co dělá jenom jeden sloupec. Kope. Pěkně. No, ale pojďme tedy vzhůru. A ještě pustím kvory. Šup. Hopla. Takže bych to ještě pustil. Zbylo tu někde? Tady zbylo, takže bych to dělal cik. A jo. A nechám to pozbírat jenom ty moje konstrukce pomocné, co jsem tam si stavil. No, pohoda. Cobblestone se vyhazuje, takže stejně jde pryč. Nakonec jsem už teda přidal, že se vyhazuje i dirt, i cobblestone, protože už mám všeho spousty.
Tady to natěžilo, jak je vidět, všechny ty kytičky, stromy, všechno to, co bylo na tom kopci, se stěžilo, takže to mám docela radost. Jinak tady je hezký řez stromem, vznikl neplánovaně. Takže nechám tohle sebrat. A mám plochu, můžu se na ní podívat, jak vlastně, co jsem získal. Takže tady mám celou tu plochu a tady mám celou tu plochu. Takže tady můžu stavět dům. Tady ještě pak tuhle část odstraním asi. Nebo celý tady ten hřeben pro začátek. Tady tuhle tu část. To bude taky ještě asi chvíli trvat, ale to zruším. To odstraním taky. A pak se bude stavět. Takže to už asi v příštím díle se uvidíme už teda s i tady odstraněním tím zbytkem. A v příštím díle bych začal stavět dům. Takže se mějte.